Představte si, že máte své firemní vozy pod kontrolou 24 hodin denně. Žádné dohady, žádné ruční zapisování knihy jízd. Jenom přehledná data, která vám šetří čas, peníze a nervy. Náš systém Smart GPS 365 vám umožní sledovat polohu, rychlost i trasu všech vozidel v reálném čase. Ať už jste doma, v kanceláři nebo na cestách. Navíc si snadno nastavíte upozornění na vjezd do konkrétní oblasti. Kniha jízd se potom vytváří automaticky. Stačí pár kliknutí a máte ovšem jasný přehled. Ke každému zákazníkovi přistupujeme unikátně. Podle jeho potřeb, provozu i podnikání. Máte okamžitý přístup z webu i mobilu a nepotřebujete nic instalovat. Zjistěte, co všechno vám může chytrý monitoring od Smart GPS 365 ušetřit na našem webu.